Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Zero Oxygen Not Included. Čau Rybko, budeme pokračovat. Budeme pokračovat a vyzkoušíme tohle z toho. Já vůbec nevím, jak to funguje. A od toho ale tady jsme a od toho to hrajeme, abychom si to vyzkoušeli. A... OK. Jak ale zajistím, aby ty plyny jaksi proudily tak, jak chci, a ne tak, jak nechci, to nevím. OK, a budeme dekonstruovat, až se zbudíme. Máme. Oni ty uzavřené místnosti mají jakože určitou výhodu v tom smyslu, že se vám teda jakoby ty plyny moc extra nešíří. Ale je v tom taky určitá nevýhoda, protože se ty místnosti můžou přetlakovat, jak jsme viděli tady, jak to tady vidíme. Tady podle mě ty dvě pumpy nestíhají pumpovat, ono je to takový rozbitý a ty pumpy úplně jakoby, jo, tady nahoře máte 900, teď tam bylo 1300 před chvilkou, ale ono to zmizelo, protože jsme otevřeli dveře, no, tak to šlo do háje všechno, ten hydrogen jde pryč prostě. Já tady ještě musím teda postavit, tady pumpu jsem chtěl postavit a... Takhle, a ještě elektřinu tam teda dáme. Ještě elektřinu tam zavedeme do tohohle, takhle. Tak, oni to postaví a já chci vidět, jak to bude vypadat. Bude to vypadat takhle. A tak tady si vybereme, OK. Takže, filter, select element, gas, output, all. Ne. Filter, outputs. Počkej, prvé tam ještě teda zavedeme elektřinu, takhle. A prvé to ještě asi zrušíme pak. Bude tohle strašně jako fajn, ale mě bude furt filtrovat. Tahle ta pumpa bude furt posílat ten hydrogen, takže já ji budu muset zbourat spíš asi. A postavit ji tady dál, tady to budu muset prodloužit nějak. Protože takhle by to bylo docela neúčinný. Tady to bude muset ještě ale zbourat asi... No až to dostaví. Až tady dostaví. Kolik máme vůbec toho? Kolik máme vůbec mědí? Mědí máme dost. Uhlí? Oni nějaký uhlí natěžili? Kde vzali uhlí? Tohle to nechtějí postavit. Proč? Protože na to... Ne, dosáhnou. Ale to in construction. Tak, teď už to máme od filtr. Takže takhle. Ježiš, to je plynů. Ty krásu, tady je plynů. To svět neviděl. OK, když dám hydrogen... Funguje to takhle, nebo to funguje jinak? Já musím to jako někde potvrdit, nebo? Pumpuje to teďka kyslíka, nebo to... Obsah... 430 gramů kyslíku. Obsah... ...500 gramů kyslíku.
Ono to asi úplně nefunguje tak, jak jsem si myslel, že by to mělo fungovat, že? Co to je za zvuk? Samý vždycky zvuk takový nějaký divný. No, budeme to muset prodloužit tady, nebo tady zvětšit. Určitě. Jídlo, jídlo, jídlo. OK, máme tady spoustu kyslíků. No, spoustu, máme tady kyslík prostě. Baterky jsou nabitý. Jako se nelíbí tohle, tak se to otevírá, to jako z toho ten hydrogen prostě vychází, nebo... Já jsem z toho zmatenej, pomoc. Já jsem myslel, že vlastně, jak je tam ten výstup ukázaný, ještě... Ne? OK, kyslík. Počkej, tak... tohle je teda kyslík, pokud to chápu dobře. Jo, ale my musíme dekonstruktnout tohle. Dekonstruktneme... gaspipe. Tady, tak, šup. Výborně. Tudíž by to všechno mělo vést vrchem jenom. A hydrogen by se měl teda vést. Jo, vidíte to, tady proudí hydrogen ještě občas. Jo, tady se mi stává, že proudí ten hydrogen. Tady už hydrogen jde nahoru a kyslík jde tudy jenom. Takže my dekonstrukt... Tady se mi drží hydrogen v tom. My uděláme zřejmě to, že tenhle ten gas pump zbouráme a postavíme jej tady. Respektive my tady postavíme dříve. Jeden a druhý... Asi? Asi jo. Jo, a tohle je liquid filter, to je to samý, ale pro kapaliny. Tak, dobře, tady to začnete stavět. A já začnu tam budovat elektřinu. Tak, a začneme budovat i... trubky. Co mi to tam ale proudí? Co je to šedý? To tady nikde není znázorněný, ty nápovědy. Co je šedý? Jo, takže tady je to nějak udělaný, takže něco jde sem, něco jde tam. Co je tohle? Gas went overpressurized. Přetlak tam je. A co to znamená? Vent cannot function at current pressure. Ah, máme dalšího duplikanta. Další to duplikant. Hele, hlasitej spáč, umí všechno, ale to je sice fajn, ale... A hele, tenhle ještě lepší. To se mi líbí, to umí všechno. Nemůže kopat, to mě úplně nevadí. Ty jsme nabrali teďka kopáče. A může usnout, to mi taky úplně nevadí. Tak Doris vezmeme. Oh, ne, no, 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 no. Tak, Doris, máme Doris. Doris, ty budeš... Doris. Digging můžeš, cooking. Na to se vykašli, máme svý kuchaře. Art klidně, tinkering jasně, learning jo, proč ne, power ne, na to máme Darlona, Darlona s trachtou, stavit můžeš, jasně, dobře, tak můžeš dělat tak nějak vše. Kdo zas šílí? 84%! Moranos se zbláznil! Kde je Moranos? Co blbneš, vole? Nic, katastrofální stav našich duplikantů, musí
musí tomu být věnován prostor, protože... Jo, vidíte, já jsem chtěl stavit tam tu ještě srandu. Protože potřebujeme masážní stoly a já vůbec nevím, kam ty masážní stoly dám. To je ten největší problém, protože tady nemám vůbec žádné místo na to. Ledaže bychom to dali sem, hle. Jenže tady je oxid uhličitej. Do prkínka prkínkovitýho. Mimochodem, jak ten náš hydrogen. Kde tady se prosím pěkně vzal kyslík? To by mě teda opravdu zajímalo. Tady kyslíku. Já bych teoreticky mohl postavit ještě druhé tuhle srandu, ale jako už teďka to nezvládáme. Jo, a tedy tohle to zbouráme. Deconstruct iron building, tak. Takže takhle. To je... To je láhev oxidu uhličitýho. OK. Jak to tady teda... Mě trošku vadí, že musím přepínat... Nebo nemusím, že jo? Počkej, musím? Kde to je? Tady. Jo, dobře. Je to na nějakých F-kách F6. Jo, dobrý. Tak, OK. Takže jak tohle funguje teda? OK, jde tam... Jde tam hydrogen jde vrchem. Co je toto šedý? Se nedozvím, co je šedý. Tady není kyslík, to znamená, že my tady budeme muset... Trachta se masíruje, ale Morano zatím magoří. Dělám milion věcí najednou. Musíme vyřešit masážní stoly. Masážní stoly vyřešíme asi následovně, protože mi přijde, že tady je... Dvě polička to zabírá. Že tady je docela dost místa, takže to vyřešíme následovně. Tak. Z čeho to stavíš, jo, dobře. Jednu postel to chce zase. Jak to, že to nemá... Já jsem tomu nepři... tady je takový bordel v té kolonii, to je hrozný, tak. No vidíte to, já jsem tomu vůbec... Nedal elektřinu tělo s těm světlům. Ještě něco je bez elektřiny. Si nemůžete říct, že nemáte elektřinu. Je hrozný s váma. Tady není elektřina. Tady jsem to nezavedl ještě. Takže tam dáme světla. Máme to takhle. A takhle dáme. A. Ježíš, to bude muset táhnout až odsaď, nebo to budeme táhnout takhle. A to potáhneme takhle. Tak. Tady to postavte, šupí to presto. Jo, tady se nám hromadí hydrogen, který ale... Hromadí se, neubývá, hromadí se. Mně přijde, že to nestíhají odčerpávat ani ty tři.
Hromadí se hrozně moc. Já přemýšlím, jestli tohle je jako generator idle z důvodu, oni tam píšou, že tam není plyn, že jo, ale jestli to není z důvodu toho, že máme jako plný baterky. Přijde ještě tenhle generátor, zkusíme vypnout uhlí. Ne, hydrogen tady ubejvá, hele, tam byly 200 a už tady bylo zase jenom to něco. Takže ono se to furt drží na téhle hranici. To je docela dobré. No, ale tady nahoře máme 800. 1000 dokonce. No, tady se to drží, protože tady jsem zboural ten... No leda, že bychom to tady postavili znova. A... What the hell? Leda, že bychom to tam postavili znova, ale tentokrát, protože tady to bude taky potřeba, že jo, tam se to hromadí. Ten hydrogen, to je peklo. Vodík. Že bychom to nějak zavedli jinudy, ten... A teď už to tam ne... Tady to musím postavit. Jo, spodem bychom to mohli vést. Jo, já myslím, že bychom to tam mohli postavit, to tam můžeme nechat, dobrý. Znamená to ale jenom jednu věc, že gas pipy tady musíme zrušit, tady to necháme. Tak, no a výzkum musíme taky a... Tohle to asi možná... Je tady něco na snížení stresu, to jsou nemoci, to je regeneraci, zranění a tohle to je... To je nějaký políčko akorát. Budeme zkoumat... Asi tohle. Vidíme. A už se začíná projevovat nedostatek jídla, což je blbé, zvlášť z hlediska toho, že ta hra mě upozorní, až já to jídlo nemám. To je hrozný. Přestaň dělat tohle, začít dělat tohle. Zapněte to a začni dělat tohle. Tak. Dobře, to se nám postavilo, tady už jste postavili to patro a to znamená, že tady budou masážní stoly. Tak, dáme tady takhle masérský ty. Masérský stoly. Jo, vidíte, to tady se zobrazuje ten červený mrak, jakože. A on pak zmizí, takový grafický glitch mi přijde, jakože. Tam je a pak tam, no teď se tady drží, ach jo, no on pak zmizí, to je jedno. Trubko. Takhle a takhle asi můžeme, ne? A ono to pojede do toho stejně. Mě zajímalo, jakou kapacitu má tahle ta sranda. Jestli má nějakou, jo, s tím musí projít nějaký určitý množství plynu. Přijde jakože... Ty vole, to je statistik. OMG. Jako upřímně nechtěl bych dělat takovouhle hru, protože tam... Tolik vzorečků různých a tolik blbostí, který tam máte a pak něco blbě smažete a je to celý v háji. Tak, dobře, tady to funguje, ale problémy jsou zde, protože tady nemáme úplně vzduch. To znamená, že by budeme muset začít, tady asi uděláme... Tady máme masážní stůl, sakryš, tak proč tam někdo není? Falku, běž tam. Falk, kde jsi, Falku? Tyjo, teď já jsem stavil masážní stůl a na mas ještě půjde se masírovat, tak běž se sem masírovat.
Dobře, voda, jak to vypadá s vodou? Voda trošku byla o 100 gramů. Jak to vypadá tady s vodou? Tady to vypadá ještě celkem dobře. Dobrý, to funguje všechno. Takže já bych potřeboval zřejmě vytvořit... Tady jsem to vytvořil, OK. Tady mi proudí kyslík, to není... Jak to, že mi tady proudí kyslík? Jo, protože mi to čerpají tyhle z ty pumpy už. OK. Budeme se vytvořit další ten. Kle, dá se to postavit tady? Evidentně se to tady dá postavit. To znamená, že tady bychom to postavili. My tam dost možná nevylezou, ale... No, snad jo. A... Odfiltrovali bychom kyslík. Aby ten kyslík tam nešel. Jo, to je jedna věc. A druhá věc je, že já udělám tady ventilačku. Tak. Problém je, že těch ventilaček je takový množství, že se tak strašně naředilo ten vzduch. Že úplně nevím, jak moc dobře to bude zásobovat všechny ty místnosti. No, uvidíme. Tak, dobře. No power. Jak to, že to nemá power? Baterky jsou nabitý, proč to nemá power? Ještě jedno políčko. Mystic, postav to, nebo kdo to jde stavět? Mike? Ne. Půlka... Půlka lidí žere, půlka lidí se masíruje, Falk se furt masíruje, nebo... Falk strávil většinu tady té hry na masážním stole. Někdo se dusí, ach jo. To je hrozný. Někdo se dusí, nemáme jídlo, nemáme kyslík, co máme, tak je zase voda, tak to je fajn. Tady je kolik, tady je 1000 gramů hydrogenu, to je bombastický. 6 gramů, hele. 6 gramů, 150 gramů. 6 gramů, 150 gramů. Abych potřeboval nějaký větrák, který by to odsaď navětral sem, hele, a tady to mohli odfiltrovat. Můžete postavit už tu pitomou trubku tady. A tuhle ještě trubku. Tuhle trubku taky. A je tohle reachable nebo unreachable, nebo co tady děláte jako? Jo, vidíte, to dochází nám elektřina, takže oni šlapou. Koukám, jestli se vybíjíme nebo nabíjíme. To vidíme tady, bychom to měli vidět. Power usage. Opatrně se nabíjíme, ale to jenom díky tomu, že trachta s Falkem šlapou jako o život. Zapneme generátor. Tak, zapneme generátor a pošleme zase někoho na masážní stůl. Na mase, když jsme tam poslali Senjina, tam pošleme. Ještě, Senjine, kde seš?
Tady seš. Děláš něco s engine vůbec? Nebo se flákáš? Se engine staví. Tak ho to necháme dostavit. A pak ho pošleme. Běž. Ježíš, neotevírej ty fut... On se tam zavřel v těch dveřích. Tak. Tady je to postavený, ještě potřebujeme tomu dodat elektřinu. 120 W, to je pěkně teda jako pěkně drahá záležitost. A my chceme odfiltrovat teda kyslík, že jo. Takhle by to mělo fungovat. To, co chci, aby šlo pryč, tak na to kliknu. Ale priorita, hoši, priorita, sedmička, to je vrchol. Food shortage, furt nemáme, furt máme nedostatek jídla. Naše tady zásoby evidentně už nestačí. Tak, počkejte, tak teď se podíváme, jak to funguje. Jsi to postavil opačně, že jo? Ne, dobře jsem to postavil, intake output. Tak proč to leze? Tenhle šmejt čerpá víc kyslíku než hydrogenu. To by tak strašně drahý na tu elektřinu, to je hrozný. To se tak vůbec nevyplatí, to je... Co to je další duplikant, nebo co to bylo za zvuk? Jak to tady vypadá? Dobře, ten kyslík tady neproudí. Neproudí semhle, odsaď. Ale kam proudí? To jsme udělali možná na dost blbým místě, protože já to tam nebudu moc... Já bych teoreticky musel asi udělat ventilačku, co? U toho nějak. Tady zase vyvést tu trubku. A ne, já to postavím tady. To by mělo jít. Takhle. A takhle. Že? A já to chci ještě vidět, než skončíme. Jestli to půjde. Tak. Problém ale je, že začínáme lehce nestíhat s elektřinou opět. A... Jak to tady zařídím? Jo, ona je rozbitá baterka, ty, opravte to. Namas to rozflákal tu baterku. Tohle vůbec nefunguje prostě, to... A nevím, to musí být rozbitý asi. Mně to přijde, že to mám dobře udělaný. Tak helejte se, F6. Schválně, jo. Co je toto šedý? To je kyslík, ale jako málo asi. Hele, kyslík? Prázdgo, trochu tam bylo. Prásk. Uh,
No, to znamená, že my tohle budeme muset zbourat, tyhle trubky. Já jsem si říkal, že tady postavím druhou tu ten switch, ale vzhledem k tomu, že to je strašně drahý na elektřinu, 120 W, to je hrozný. Koukejte, jak to přicházíme a to nám jede generátor na uhlí, to je strašný. Já to teda rozvedu úplně takhle příšerně a to odsaď semhle. A bude to takhle. Jo, že to uděláme tak. Jo, mě se do výzkum dodělal, airlock máme, super. A tohle jsme nepostavili, to chci postavit tady teda. Tak to tam postavíme. To, kolik to bude, kolik to žere? Se tam nepí, jo, vodu, počkej, ono to vlastně žere tu vodu, že jo. 120 W taky, Ježíš Maria. To bude muset příště nějak vyřešit tohle z toho. Začít možná trošku řešit energetickou krizi, asi. Lehce. A uvidíme, protože začíná toho být zase krapánek moc. Možná budou muset jí zase šlapat asi. Mystic šlape, Mystic, ty máš kolik vůbec, že šlapeš? Power, kde seš? 8, to je dobrý. Jídlo, nám s jídlem máme lehce problémy, ale tak oni to kompenzujeme to tím mažbárem. Počkej, teď máme meal lice 29 kg, přestaňte dělat mažbár a začněte dělat lice loaf. Jo, víte, čím to možná je, že já jsem zapl i druhý mikromasher a ještě jsme zkoumali navíc. Proto jsme byli docela z hlediska elektřiny na tom blbě. Vypneme výzkumní stanice teďka na chvilku. Kolik oni žerou? Tady, počkej, jak to je? F1? Ne, F2. Tak, F2. 60 a 60 jenom. To moc není, no. 240 žerou tyhle, ty tak, aha, tak tímhle to je, no. Tohle je vypnutý, teď co můžu vypnout ještě? Ani tu ledničku jsme si ne... Hele, tohle sice... Tohle nemáme ani zapnutý. Ty bláho. No, to je zajímavé. A ten záchod novej by to taky chtělo asi, že? Už ho tady máme strašně dlouho. Kde máme ten novej? Hand sanitizer by to chtělo. Nemáme materiál. Co potřebujeme za materiál? Bleach stone. Jak dělám bleach stone? A další věc, kterou nevím. A co je tohle z toho? Cool hydrofan. Termoregulátor, ok, tak to přijde v tom peči, to bude v té nové sérii. A nic, dobrý, jdeme do dalšího dílu. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.